Já jsem moc rád, že Adam tady hraje a že se objevil na české jazzové scéně a že obě CD první vydalo naše vydavatelství. Takže teď pokřtíme to CDčko a já jenom chci říct, že nevěřte hlavu to, že to křtíme malým šampanským, neznamená, že Adam není velký hudebník.
Suspicious activities. Thank you.
Mm-hmm.